Lane number two, Matis Ozols, Latvia. Lane number three, Laszlo Casseron, France. Lane number four, Katali Gailene, Tunisia. Lane number five, Roar Beneke, Germany. Lane number six, Adrian Kloss, Poland. Lane number seven, Sebastian Aleksandrovic, Poland. Lane number eight, Christian Skatsars, Latvia. Lane number nine, Bryce Anderson, the USA. Tak výborný start do té první semifinálové jízdy předvedl Polák Sebastian Aleksandrovič v dráze číslo 7. Pak velice dobře odstartoval také Roar Beneke z Německa. A na čtyřce Katali Gailene, Tunis. To jsou kanoisté, kteří mají teď největší naději postoupit do finále, ale ještě mají před sebou 250 metrů a stát se může cokoliv, ale ve čtvrté dráze Tunisan Katali Gailene, ten jel už výborně rozjížďku a vyhrál jí s přehledem a teď je vidět, že i v té semifinálové jízdě zatím potvrzuje svoje kvality a zatím přibližně z půl hodiny náskoku ve vedení před Roar Benekem z Německa. Ten teď Tunisana stáhnul, dá se říct, že je to teď vyrovnaný závod na špičky těchto dvou závodníků. A třetí příčku, o tu se teď pokouší zabojovat v dráze číslo 3 Francouz Laszlo Casseron. Tak 5 Německo, čtvrtá dráha Tunis a třetí místo, to je dráha číslo 3 Francie Laszlo Casseron. Takže dráhy číslo 5, 4, 3 Německo, Tunisko, Francie, to jsou postupující závodníci do finále v kategorii C1 mužů 500 metrů ročníku narození 2000. Druhá semifinálová jízda odstartuje ve 13 hodin 46 minut. Poperou se závodníci opět o 3 postupová místa do finále a mezi nimi i česká naděj, česká vlaječka v 9. dráze Jan Dolejší. Jan Dolejší z České republiky bude mít šanci zabojovat o postup do finále v této kategorii, ale opět to bude mít velice těžké, protože soupeři jako Richard Zilizi ze Slovenska v dráze číslo 4 nebo na 5 se David Kockáš, vítěz včerejšího kilometru, to nebude jednoduchá cesta do toho finále. The second of two semifinals of C1 men 500 meters of the age category 2000. Lane number one, Okito Ishihara, Japan. Lane number two, Arthur Leach, Great Britain. Lane number three, Dawson Peachy, Canada. Lane number four, Richard Zilizi, Slovakia. Lane number five, David Kockáš, Slovakia. Lane number six, Tatsuya Shingai, Japan. Lane number seven, Jigi Mantas Chesonis,